Dominantní ve vzduchu, blesku rychlý při sprintech, pevný v soubojích. Přidejte ještě vítěznou mentalitu lídra a pochopíte, proč Slavia o Igoha Ogbua tolik stála. Nigerijský stoper se rozjel k velkým výkonům, dal gól Spartě a jeho hru před sobotním derby podrobně rozebírají redaktoři deníku Sport a webu eSport, Jiří Feigl a Michal Kvasnica v novém pořadu eScout. Právě gólová hlavička Igoha Ogbua z dubnového derby je možná tím, co si fanoušci na první dobrou vybaví v souvislosti s nigerijským stoperem Slavie. Jirko, je hra hlavou hlavní zbraní Igoha Ogbua? Nemyslím, že je hlavní, ale velkou. I když čísla to úplně zatím v české lize neukazují, tak je v tomhle směru hodně silnej. Má jednu velkou věc, a to je při obrané hlavice takzvaná cílená hlava. To znamená, že Slávě po jeho akcích nebo obraných soubojích může jít rovnou dopředu. Ty míče nestrácí. Michal, on nemá úplně tu výšku, jako bychom možná čekali od nějakého dominantního stopera ve vzduchu, 187 cm, ale ten timing? Přesně tak, on má 187, ale když se podíváš na tu jeho odrazovku, mě připomíná Tomáše Řepku, ten taky nebyl tak vysoký. A ten timing, to řekl správně, to zase vidím souvislost s Ladislavem Krejčím ze Sparty, protože ten, tam vidíš, když je vysoký balón, ať už to bylo proti Kuchtovi, to bylo proti Tyžanimu, který je o hlavu větší, a on si ho našel prostě a trefil ho čistě, jak říká Jirka. Neskutečný, to má samozřejmě dispozice díky tomu, odkud on je, atletický, samozřejmě fyziologický, ale to musí to mít urozený. A vím, že to byla jedna z věcí, kterou Slavia hledala, jo, protože vemte si, jak dopadl Santos, který je třeba o 10 cm větší, mysleli si, že bude ve vzduchu skvělej, nebyl špatný, ale dělal jiný věci špatný, na rozdíl od Ogbua, takže klobouk dolů zatím. Je ten timing něco, co se dá naučit nebo zlepšit tréninkem, nebo je to tak jako vrozený instinkt prostě dobrýho fotbalisty? Rozhodně se to dá zlepšit tréninkem. Dokonce musím říct, že mládežničtí trenéři mi říkají, že s tím má hodně dorostenců problémy, ale dá se to naučit, dá se to natrénovat, i když samozřejmě Ogbu je v tom výjimečný, stejně jako byl právě Tomáš Řepka, protože u něj vidíš, že on sleduje ten balón a rozběhne se, on na každou hlavičku se rozbíhá, on nečeká a ví přesně okamžik, kdy se má rozběhnout, kdy se odrazit a proto se dostane tak vysoko, ale trénovat se to dá určitě. Padlo tady přirovnání k Tomáši Řepkovi, které mě zaujalo. Ty si, Michale, před natáčením ještě použil jedno přirovnání Igoha Ogbua k jednomu hráči z české historie. To jsem byl já. Byl to Renda Bov, taky stoper z Baníku. U mě to ale mělo trošku... U mě to mělo trošku jiný důvod a to je taková ta jeho trošku opatrnost a taková pečlivost, spolehlivost, kterou ten Ogbu má na rozdíl právě od Santose. To je velký rozdíl mezi nima. A Renda Bov je za mě nedoceněný hráč, přitom je to kluk, který přišel do francouzské ligy a v Rennes hrál od začátku v základní sestavě. Vynechal minutu v Bricknerovské éře, byl stoperem vedle Tomáše Ufalušiho, takovým tím typickým starým anglickým stoperem, jako Pelister třeba. A u nás je nedoceněný. A Ogbu mi ho hrozně připomíná, i když samozřejmě je to trošku rozdílný. Jo. Ještě k té hře hlavou, Michale. Ty jsi říkal, že Slavie měla tohle jako vlastně jeden z takových hlavních požadavků na stopera pro jarní boj o titul. Přiblížil bys mi ještě nějaký další věci, které si Slavia vyhlídla na Ogbuovi, co se jí vložně líbily? Dokonce bych řekl, že ještě více zajímala akcelerace, dynamika, rychlost, ty první kroky, obratnost, protože já použiju svoji teď nedávnou zkušenost. Bránění Tyžanyho ostravského Tyžanym brněnským a bránění Tyžanyho ostravského Ogbuem. To bylo neskutečné, jak Ogbu vymazal ostravského útočníka, jak ve vzduchu, tak na zemi ve sprinterských soubojích. Jindřich Trpišovský to přirovnal k souboji titánů, když jsem se ho na to ptal. Na druhou stranu, druhý Afričan ve službách zbrojovky, neobratnej, ležérní, špatně se rozhodující, netaktický, všechno špatně. A to by si člověk řekl, pozor, patří Plzni, patřil Slávy, že to bude víceméně stejná úroveň. Ne, ta doba je úplně jinde a ten Igoch je pro mě prototypem toho moderního stopera pro evropský fotbal. Až bude hrát Slávě na podzim, věřme tomu, doufejme, nějakou skupinu evropského poháru, tak tam jeho přednosti vyniknou ještě víc, protože tam může hrát jeden na jednoho, tak jak hrával Zima, jak hrával Hovorka, vysoko, vytlačovat to, elasticky prostě pracovat s tím útočníkem, nebát se těch sprinterských soubojů. A tam vám říkám, pánové, že to bude hvězda.
Proč je tohle důležitý zrovna pro styl Slávie hrát co nejvíc vpředu? Protože chce hrát moderně, chce hrát nahoře, chce získávat balony co nejdál od své brány, co nejblíž od brány soupeře a nechce čekat tak, jak čeká v bloku Viktoria Plzeň. Jo, tohle je moderní způsob, moderní uvažování, evropský trend. Mají na to hráče. Tomáš Holeš, ty se jsme ptal, kdo je podle mě nejlepší stoper ligy, je to Tomáš Holeš. Je v současnosti zdravý, nebo snad bude na derby zdravý, aby jsme viděli nejlepší hráče na hřišti. Je schopný to hrát taky. Ogbu je to schopný taky hrát. Nakonec i Masopust je schopný hrát na stoperu jeden na jednoho, i když je to složitější. Ale Ogbovi pomáhá i tohle to, že Tomáš Holeš je zdravý. Když byl Santos vlastně jakoby to vypadalo, že by se mohl prosadit do sestavy, tak Tomáš Holeš byl na Marocce a Santos se neměl kdo řídit, dá se říct. Hrál s Kačarabou, hrál s Ousuem. To neříkám, že to jsou špatný hráči, ale Holeš je prostě jiná třída. A na tom Ogbovi je to taky vidět, protože on vedle sebe má prostě fréra, který mu pomáhá. A k tomu způsobu hry jeden na jednoho, takhle se hraje v Evropě nebo ve světě, jeden na jednoho, nikdo nebrání, už se nehraje na stopera zadního, na dva vepředu, někoho, kdo by to zajišťoval, samozřejmě zajistit se musí, ale ten první souboj už je jeden na jednoho. My se můžeme podívat na grafické znázornění hlavičkových soubojů Igoha Ogbua. Igoh Ogbu v téhle sezóně nebo v jarní části Fortuna ligy, protože přišel v zimě do Slávie, vyhrál necelých 60% hlavičkových soubojů. Mě jednak zaujalo, že to číslo není zas tak vysoký, jak bych čekal. To se vás zeptám, proč tomu tak asi je. A pak mě zaujalo, že v lize je nejlepší Jakub Martinec. To bych úplně taky jako nečekal se 70%, tak prosím o komentář k těmhle číslům. Já u Kuby Martince bych to čekal, byl znám ho dlouho. Je to opravdu dobrý hráč, výborný, silný, vysoký a chytrý. Jo, má to, co má Ogbu. On dokáže si ten balon najít, dokáže na něj dobře vyběhnout, proto vyhrává hlavičkový souboje. To číslo u Ogbua je nižší, ale myslím si, že je to spíš nějakou jeho adaptací, protože v norské lize byl vůbec v soubojích byl mnohem dominantnější, než je zatím tady. Takže si myslím, že se tam byl ve všech defenzivních soubojích na nějakých 85%, což je rána prostě. A v tom jsou započítané i ty hlavičky a já myslím, že on půjde nahoru v těch číslech, že to je prostě nějaká jakoby událost. No je to pár dní. Statistická chyba. No, je to i malý vzorek a je to i tím, že jako málo kdo buší do Slávie. No, je to většinou naopak, Slávie dobývá. Jo. Dejme čas Baňkovskému Bitrimu a jeho čísla taky vyrostou. Jo. Třeba v hlavičkových soubojích, ten je třeba neskutečný. Takže to si myslím, že ovlivňuje to číslo. To je taky velký tvrdák, teda musím říct. Druhý výrazný aspekt Ogbuovy hry a to je jeho soubojovost. I tady máme připravená videa, která dokumentují to, že nigerijský stoper Slávie je opravdu hráč, proti kterému nechcete hrát. Jirko, první dám zase slovo tobě. Ogbu a ta soubojovost, to prostě jak je opravdu tvrdej, neústupnej, povídej. No já myslím, že to jasně ukázal především derby posledním, protože Honza Kuchta je nechutný hráč, přesně do toho soubojů, i když to není žádný ranař velký, tak je prostě nepříjemný, je tvrdý, je odolný a Ogbu ho, dá se říct, vymazal. Co musím říct, ještě jednu věc, ne, že by mě překvapila, ale všiml jsem si, když jsem studoval tu jeho hru, on má skvělou jednu věc a to je blokování střel. Jako opravdu pan Trpišovský o tom mluvil, ale opravdu já jsem projížděl jeho videa. A on dokáže jenom jako nohou, ne jako hokejový, že by skočil do střely, tak strčí nohu a zablokuje střelu. A není to jako, není to nic výjimečného, je to opravdu jeho dovednost velká. A víš proč? Protože je pořád na špičkách. Všimněte si, sleduj ho někdy od začátku, on je pořád na špičkách. Jo, z něho by měl radost Zdeněk Chlopčík ve Stardance, ten by mu dával desítky ještě víc než my, ale on jednak chce pořád hrát, odskakuje si a jednak jak vypichuje ty balony, jako nechceš na něho hrát jeden na jednoho vůbec, protože ten borec má tak rychlý nohy, naváže si tě, kolik balonů vyndá hlavou z vápna a jak si navazuje útočníky ve vápně vlastním. Jako to je klobouk dolů, to je fakt vlastnost topového stopera. Ty jsi říkal, že je pořád na špičkách, že to je důležitá vlastnost, určitě souhlasím. Zároveň Igoh Ogbu a ten jeho nějaký jako na první dobrou jako
pohybová stránka věci, když to takhle řeknu jako nefotbalově, tak jako nepůsobí možná jako oku ladně. Jo? Já jsem třeba velký fanoušek Simona Deliho, nebo byl jsem pořád sem, a to je něco jiného. Jo? To vidíš prostě elegána borce a tak. Okbu tohle nemá, ale jako přesto si to s ním odvede. Deli si přehazoval proti hráče tam a zpátky, jasně, a pak rozehrál. To od Okbua nemůžeme chtít, ale nemyslím si, že to je něco jako špatného. Nebo takhle, mě k němu nejvíc pasuje slovo monstrum, ale v tom dobrým, protože ten, prostě, ten kluk je tam, kde má být. A on dělá, on řeší věci správně a Jirka řekl na začátku oproti Santosovi. Santos byl s prominutím lempl. Okbu je spolehlivý. Hmm. My se můžeme podívat na další grafiku, která dokumentuje úspěšnost Igoha Okbua v soubojích. Je to 74%. Úspěšnost, a to už mi přijde, že to, už mi přijde, že to je jako výborný číslo. V lize 11. a to, co jsi říkal ty, ta úspěšnost poroste tím, jak prostě Slávě, nebo jak tady bude hrát další dobu a že do Slávě se moc nebuší. No, já vím třeba, promiň, je hraná 70%, mají ligoví trenéři i třeba takovou interní známku při pohovorech se stopery, hele, musíš mě vylézt na těch 70. Vím, nebudu to úplně personifikovat, ale vím, že tohle se třeba řeší hodně, je to málo, potřebujeme od tebe víc, takže 75 už je jako slušný na standard. Říkám, v norské lize měl 85%, což je úplně jako šílený číslo. To číslo je nižší i z důvodu hry Slávie. On se dostává častěji s tím, že oni jsou vepředu, se dostává častěji do těžších situací. Jo, v české lize jsou třeba stopeři, kteří se ti nedostanou za zápas do jeden na jednoho. Jo, většinou jsou tam dva nebo za půlku, přeženu vlastně. Jedna, půl na jednoho, jo? Že má blízko spolu hráče, to znamená, je to jednodušší. Když bráníš, jsi zavřený v Plzni, prostě, proč Santos neměl problémy v Plzni? Za prvé z toho důvodu, že tam byl Hejda, který si ho ukočíroval, a za druhý z toho důvodu, že hráli stažený k sobě, nedostával se do těžkých pozic, mohl to lemplostí tam nějak zakrejt. Dělku jakoby, fotbal mu vyhovoval. No. Nenadarmo se říká v lize, že jako nejtěžší disciplína je hrát stopera ve Slávy. Jak tam jsou ty nároky obrovský. A proto má můj kredit Igoch, jak za 3 měsíce, 4, jako to zvládat tu adaptaci. Proto já jsem jako možná trošku sluníčkář, ale těším se na podzim a na další měsíce. Jo, pojďme se ještě k tomuhle vrátit. Vím, že probíráme Okbu, ale proč byl Santos dobrý v Plzni a vyhořel ve Slávy? Můžete to ještě trochu rozjít, mě to zajímá. Já to beru fakt ze dvou pohledů a hlavní pohled je ten, že plzeňská obrana byla v té době bez zraněných hráčů a je šíleně zkušená. Jemelka, Hejda, Pernica, Jemelka tam nebyl. Jinýma slovy, že tam vypadáš tak, dobře prostě. Jsi zatažený a navíc ty fréři, především Hejda, ten tě nenechá. A Santos ve Slávii ho měl říct Ousou nebo Kačaraba. A to je prostě jiná třída. Při vší úctě k těm klukům, jo? Protože Hejda je prostě velký šéf. A ten Santos si tam nic nedovolil. Navíc ten způsob hry, kdy tam máš ještě Kalvacha, Buchu, jsou všichni blízko, tak je úplně jinačí ve Slávii. Se stává těm stoperům třeba jedna věc, tím, jak vytlačujou. To byl ten případ Tyžany versus Okbu. Oni jsou hrozně vysoko, to znamená, za nimi je třeba 40 metrů díra. A to musíš být rychlej a musíš být spolehlivý, abys ses na to jako nevykašlal, protože to je strašně složitý. Musíš to rychle odsouvat, rychle se otočit a valit dozadu. A to tomu Santosu se nechtělo jako takovýhle věci dělat. Jo. A dostává se do těchto pozic hodně často a Okbu to zvládá. Proto je lepší. Ještě rozeber, prosím, roli Igoha Okbua v systému, v tříobráncovém systému. A když tam jsou dva stopeři? To je takový malý otazníček do budoucna, protože v Norsku hrál z 90% v té trojce. Uprostřed trojky, toho středního, toho centra, co teď hrává ve Slávi. Takže de facto Slávia mu to teď momentálně v posledních týdnech vysloveně ušila na míru. Proto i on tak vyletěl, si myslím, nebo my se o něm vlastně tady bavíme a baví se o něm celá fotbalová veřejnost. Jde vidět líp, tam jsou ty jeho přednosti víc zřetelné. Až bude hrát ve čtvrce, nemyslím si, že to bude problém, že to je zase jenom otázka času, že Jindřich Trpišovský a spol na té taktické stránce jako zapracují dokonale, ale vidím tam rozdíl, protože zmínil z Holeše, to je podle mě dobrá dvojka, ale je to úplně jiný chování. On si teď hledá ty volné prostory, chodí do těch prvních balonů, viděli jste na videu, do Kuchty, do Tyžanyho, tam to bude trošku jiný. Vím, že u skautského oddělení, když řešili Okbu ano, Okbu ne, to byl jeden z mála otazníků jakoby mínusových bodů, ale jenom protože se nevědělo. Ne, že by tam byl špatný, ale víceméně se nevěděl. Protože v tom Norsku hrál vždycky ve prostřed.
jde o to, jestli se Jindřich Trpišovský vrátí k té čtyřce, i když ji hraje vlastně celý život. A když máš takovýhle hráče do trojky, do prostředka, budeš mít Holeše, tak není asi moc teďka důvodu se vracet k tomu způsobu, který razil dlouhý léta. A dá se teda říct, že Holeš je ideální parťák do obrany Kobuli? Ke komukoli. Já bych se opakoval, Holeš všude a je to pohoda. Protože Holeš je jakoby Ogbu ještě jako v lepším v tuhle chvíli, a nebude třeba, ten Ogbu přeroste, ale Tomáš Holeš je prostě spolehlivý hráč, chytrej, komunikativní a dobrý. Pojďme se podívat na další aspekt hry Igoha Ogbua, který nám dokumentují videosestřihy z tohohle ročníku Fortuna Ligy, a to je jeho rychlost. Tady to je vidět, tady vypadá, že ztrácí, ale vůbec. No zaspal. Dospal to pak. A dospal to rychle. Tohle je teda věc. Tohle je ten souboj, o kterém jsme měli. Souboj titánů, ano. Tady jsou zhruba tak ještě na stejné úrovni. A to si vím, že ten Tijani má jako mnohem delší kroky. Nejde. Akcelerace, on se dostává, už v tom Norsku se dostával prostě do těch vysokých rychlostí několikrát za zápas. A to je jedna z podmínek jako slávie pro stopera. Jo, proto oni třeba porovnávali ho i s Hejdou. Hejda výborný hráč pro Českou ligu, ale nemá šanci do evropského fotbalu slávie. Kvůli té rychlosti právě. Jedna na jedna a tak dále. I na těch videích vidíme přesně ten způsob hry, jsou hrozně vysoko. On vlastně nabírá ty hráče skoro u půlící čáry. Což je specialita Slávy. Což je 50 metrů, jako jo. Takže útočníci bývají rychlejší než obránci, ale v tomhle případě to neplatí. Další důležitá věc, kterou moderní stoper musí disponovat, a vím, že se to často řeší, a i právě i v těch skautských nějakých reportech, my tady děláme vlastně skautský report, je rozehrávka. A pokud se podíváme na čísla Igoha Ogbua, které nám mají dokumentovat to, jak si vede při rozehrávce míče, tak je to 93%. Takovou má úspěšnost přihrávek. Tak je to zároveň důkaz, že hraje spíš na jistotu. Jirko? Za mě to je další ukázka jeho spolehlivosti. Proto jsem ho přirovnával k Rendovi Bolfovi, protože Renda Bolf taky hrál takhle. Ale nechci se spíš balo, občas nějakého frajera, který něco podělá. Ale ono taky, když hraješ ve trojice v prostředku, tak tam to není tolik potřeba. Tam je důležitý, aby ty krajní stopeři dokázali vyjet, protože tam vzniká prostor. Většinou na tebe hraje jeden útočník, který většinou se postaví k tomu střednímu stoperovi nebo vykrývá prostor před tím středním stoperem. Ale ty dva krajní stopeři mají prostor. Takže je potřeba, aby tam byli hráči, proto jsem mluvil o Masopustovi, který umějí vyjet, udělat 20 metrů a pak rozehrát. U toho středního stopera to v tomhle systému není tolik potřeba. Jako příklad bych dal Hradec minulý rok s Honzou Králem, který je výborný obranář, ale s tou rozehrávkou to taky není takový. Ale tím, že měl na straně Klímu a na druhé straně se teda kluci točili, většinou Fanda Čech tam hrál, tak se to jakoby vyrovnalo. Protože ty kluci umějí vyjet balónem a to ve Slávii funguje taky. Ty jsi řekl jednu dobrou věc, že Tijani nebo většinou center forwardi se srocují kolem toho centrálního stopera. No a Pavel Hapal to třeba Tijani mu vyčetl, jo? Že on se zbytečně se lepil na Ogbua, který byl fantastický, že si měl hledat prostory u Masopusta nebo u Holeše, že tam by třeba byla větší pravděpodobnost. No a s tou rozehrávkou Deli to asi nebude. Ne, nebude. Ale Deli už nebude nikdo. Nebude to ani Filip Panák, ale kdo teď dával pas na Douděru? Ogbu. A to nebyla jednoduchá přihrávka. Jasně, že to bylo bránění teda starších žáků z pohledu Bohemky, ale si myslím, že v tomhle jako půjde nahoru. Prý levou nohu nemá takovou, takže tam možná bude něco. Ale on volí jednodušší způsob hry, no, to není špatně. Já si myslím, že to je právě dobře, protože jako v Slávě má tolik jako útočných hráčů. A že tam potřebuješ neříkám neopatrných, ale útočných. Že když máš jistotu, tak je to prostě v pořádku, si myslím. Samozřejmě, když dáš přihrávku přes dvě rady rovnou do Jurečky a překonáš x hráčů, tak je to plus, jo? Ale na to tam jsou asi fakt jiní. Ještě k Ogbuovi je taková věc, kterou nelze asi moc změřit žádnýma statistikama. Nelze to dát do žádného koláčového grafu, ale já z něj cítím, že ten chlap to prostě chce s ním hrát, asi by bylo fajn. Vítězný typ. Vítězný typ, mentalita, zdravý sebevědomí, zároveň prý pokora, velmi milý kluk. Chce něco dokázat, to jasný. Vlastně patří do té kategorie s Tijanem spoluhráč bývalý U20 Nigérie Sor. Takže myslím, že ta cesta jeho bude velmi podobná té Sorově. Já myslím, že to je hráč prostě do top 5 lig.
Do top 5 lig? Jednoznačně, jednoznačně. Za mě nechtěl bych, aby odešel už v létě. Myslím si, že když by tady vydržel rok a půl, tak by se mu vůbec nic nestalo, protože má výbornýho trenéra, nejlepšího v Čechách. To pořád platí. A trenéra, který umí zlepšovat hráče, Vysor třeba, že jo. Takže by se ve Slávě ještě obouchal a za rok a půl, za rok teď už jenom by mohl jít někam. Já to vidím do Francie. Do Francie. A počkej, ale on je 2000, to znamená, že v létě příštího roku, 24 let, a to už si myslím, pro ty velký kluby je taková hrana. Vzpomeňme, David Zima je taky 2000, ale odcházel před dvěma rokama. Jo? Ten měl 20 nebo 21 těsně, to je jako lepší. No? Každý další rok jako snižuje jednak tu jeho cenu na tom západním trhu, ale vidím to podobně. Vidíš to podobně, že ještě sezónu ve Slávii a potom odchod do top 5 ligy. Protože ty poháry. Protože ty poháry, jestli ho ukážou dobře na podzim v Evropské lize, dejme tomu, a on tam bude nahánět, tak jak naháněl Zima Vardyho a vymazal ho, tak jako to je jeden zápas v Lize mistrů nebo dva zápasy v Evropské lize jsou víc než 100 zápasů v České lize, to ti řekne každý zahraniční scout. A Ogbuovo místo v aktuální hierarchii ligových stoperů, kde ho vidíte, Jirko? Ty jsi nás ptal tady ještě před natáčením, jestli je to nejlepší stoper ligy. Michal říkal, že jo, myslím. Já mám k tomu nakročeno. Já si myslím, že bude. A teď je Tomáš Holeš. Což není stoper. Což není stoper. Dobře. Rozumím tomu. Já třeba obdivuju Filipa Panáka. Skvělý hráč, velký příběh, trošku smutnej. Serencen, ale mně se moc jakoby nelíbí, ale nehodí porovnávat Serencena s Panákem. Protože to je vlastně, když porovnáváš záložníka s obráncem. Jo? Protože to jsou úplně jiný typy hráčů. Ale za mě teda v tuhle chvíli Tomáš Holeš, když není stoper, a kdyby čistokrevního stopera, tak Asger Serencen. Okay. Jako takový synonymum spolehlivosti pro mě. Na druhou stranu, on pro mě už nemá ten potenciál dál. Jednak tím, že je o 4 roky starší, 96, myslím, a jednak tím, a to nemyslím pejorativně, a takovým oldschoolovým způsobem hry. Jo, on si odehraje to svoje, zaplať pán Bůh pro Spartu, že to jako udělal, to si myslím, že oni si tam budou dlouho radovat z tohohle příchodu, ale směrem jako pro nějaký evropský další scouty. Už to nevidíš. Přesně tak to je. Michal, je tam ještě nějaká věc z toho scouting reportu Slávy, ke kterému mám pocit, že jsi, jako, se nějak dostal. Co bychom měli vědět nebo mohli vědět? No tak akcelerace, spolehlivost, soubojovost, charakter. Ale sledovali ho roka půl, když jim nevyšel ten Isaac Hien, který odešel někam do Itálie, tak ho měli na radaru, a to jednak na těch datových samozřejmě, na Scoutu videích, jednak tam jezdívali na něj osobně. Slyšel jsem, že Jiří Bílek, sportovní ředitel, odvedl jako spoustu práce na tom, že kredit jako velký pro něj, těžký jednání. Takže jako ono, kdyby to po takové době, kdyby to bylo jako nebo trefa mimo, tak to už by si člověk řekl, že tam asi pracují nekvalitní lidi, ale myslím si, že jejich scoutingové oddělení jako nejlepší a že jako byla velká pravděpodobnost, že to bude trefa. Já si myslím, že i ta doba, jak dlouho ho dělali to hráče, tak ukazuje to, že jsou o něm přesvědčení. Nebo že už byli o něm přesvědčení, protože po roce už by se na tom mohl někdo taky vykašlat. Jo. Tohle hledání slavistických stoperů v zahraničí mě na jednu stranu jako fascinuje, protože to je, že jo, Kačaraba, to je Ousou, to byl Deli a tak dál. Proč Slavia neloví zas tak často, i když výjimky samozřejmě by se našly i v téhle moderní éře v Česku? Nejsou tam takový typy pro ten moderní fotbal. Já třeba na stoperu. Mám, Vít Beneš v Olomouci, Václav Jílek, oni řekli, že to je pro něj top 5 nebo top 3 stoper v české lize. OK. Přirovnal bych ho třeba k Stanislavu Hofmanovi ve Slovácku. Martin Svědík, myslím, že si ho nemůže vynachválit, ale je to pro českou ligu. A Slavia se dívá evropsky. To je hejda. Hejda úplně. Jednoznačně Hejda je za mě jakoby jeden ze symbolů ligy posledních 10 let, je to kapitán 5násobných mistrů nebo 4násobných mistrů, ale v Evropě to prostě není. A tak si myslím, že prostě stejně bude Bitry, Jirko. Že Bitry bude podobný do tohohle ranku, těch spolehlivých stoperů pro českou ligu, odbouchají si to, nebudou dělat moc chybovost, ale směrem ven, nebo směrem k tomu modernu. Ale ten nás bude možná víc ještě bavit, protože to je jako šílenec pěkný. Bitry. Jo. Toho si necháme na příští díl. To bude dobrý. Tak toho si necháme na jeden z příštích dílů. To byl Igo Chogbu a já jsem zvědavý na to, jestli ty parametry, které jsme tady probrali, tak jestli ukáže i v sobotním derby, které pravděpodobně rozhodne o titulu. Díky, borci. Taky děkujeme.